Příjemné odpoledne přeji, vidím, že naše technika funguje. Předem se omlouvám, kdyby mi někdy něco vypadávalo, tak kolega, váš kolega mi přislíbil asistenci a doufám, že se tak nestane. Jsem tedy, mé jméno je Magdaléna Vecková, jsem z knihovny Akademie věd a to, co bych vám ráda dneska pověděla, je právě něco o naší knihovně. Nezačnu už rovnou v 21. století, v kterém se momentálně pohybujeme, ale podívám se i trošku malinko do velice zajímavé historie naší knihovny. Povíme si obecně, jelikož jsme knihovna Akademie věd, také něco malinko o Akademii věd. Je to z toho důvodu, abyste pochopili činnosti, které provádíme, které vykonáváme vůči našemu zřizovateli a celé dané organizaci. Budeme si povídat o výpůjční hale, o tom, jaké služby nabízíme, a to jak s ohledem na služby, které poskytujeme s naší povinnosti z knihovního zákona, které vyplývají, ale i další služby, které provozuje naše knihovna, které nejsou úplně specificky, které nejsou úplně typické pro veřejnou knihovnu. A jak jste si všimli, v horním titulku zní název Knihovna Akademie věd České republiky VVI. VVI značí Vědecká veřejná výzkumná instituce a naše instituce se zabývá též vědou a vývojem a výzkumem, o kterém si povíme ke konci mé přednášky. Takže k čemu vůbec knihovna nebo jak knihovna vzniká? Je to výzkumná organizace, která je zřízená Akademií věd, jak jsem se zmínila. Jsme zřízeni podle zvláštního zákona o veřejných výzkumných institucích a právě Akademie věd může zřizovat veřejné výzkumné instituce. Naším účelem je uskutečňování vědeckého výzkumu v oblasti vědeckých informací a knihovědy a poskytování služeb specializované knihovny podle knihovního zákona. Náš knihovní fond je jeden z největších univerzálních vědeckých knihovních fondů České republice. A i o této informaci si posléze povíme. Dostaneme se momentálně k historii. Naše budova, nebo naše sídlo je na Národní třídě. Jestli znáte trošinku Prahu, je to naproti Národního divadla. Překrásná budova, která byla postavena v roce 1860 až 1890. Je to stavba, která má svoji přístavbu. A jejím stavitelem nebo spíše investorem je Spořitelna Česká. V období 1860 byl velký boom, velký rozvoj bankovnictví a Česká spořitelna se rozhodla vybudovat své vlastní sídlo na nábřeží Vltavy a toto sídlo také přizpůsobila potřebám pro své návštěvníky. Vidíte fotografii z roku 1899, záměrně vám ji ukazuju, protože to jsou hlavní místa, kde se pohybují naši návštěvníci v dnešní době. V té době vidíte krásné židle pro spořitele, tedy návštěvníky České spořitelny, kteří přicházeli. Na postranních bocích mezi sloupy seděly jednotlivé pokladní, byly zde jednotlivé přepážky a nahoře na ochozu seděli jednotliví bankéři, kteří byli propojeni dole s přepážkami, jakýmsi potrubím, byla zde potrubní pošta mezi právě přízemím a horním patrem, kde seděli bankéři a vyřizovali se listiny, zajišťoval se tok finanční a návštěvníci měli k dispozici tuto překrásnou halu. A tato překrásná hala skončila s rokem 1850, kdy za druhé světové, nebo předcházelo tomu období druhé světové války, kdy docházelo k úpadku bankovnictví, bankovní dům nebyl zcela využit, Česká spořitelna se stahovala a své prostory začala pronajímat dalším uživatelům, dalším institucím a jednou z těch institucí byla Československá akademie věd a umění. Po druhé světové válce, kdy začíná zestátňování, začíná konfiskace, bylo zvažováno o tom, že konfiskována bude i tato budova a na Českou spořitelnu začal být vyvíjen velký tlak a přestože se ukázalo, že nemusí být konfiskována, nevím, jak to lépe nazvat, myslím, že pochopíte vše, když řeknu, že Česká spořitelna dobrovolně předala svoji budovu státu. A ta roku 1952 předala tuto budovu do správy Akademie věd, zřídila se Československá akademie věd
a v této budově sídlilo její předsednictvo a byla zde založena základní knihovna Československé akademie věd. Takže mluvíme o 17. listopadu roku 1952. Československá akademie věd vznikla sloučením několika organizacím. Je zde Královská česká společnost nauk, Česká akademie věd a umění a Masarykova akademie věd práce. Jmenuji tyto společnosti z toho důvodu, že tyto společnosti byly spojeny a jejich knihovní fond byl převzat a byl přidělen právě do základní knihovny Československé akademie věd, která tímto získala něco přes 200 000 dokumentů a stala se druhou největší univerzální vědeckou knihovnou v té době v Praze. Nebylo kam umístit knihy. Takže vidíte tu krásnou halu, která z historického pohledu byla pouze předtím určena pro návštěvníky České spořitelny, v té době spořitelny České. Tento prostor byl zcela zastavěn, byly zde umístěny regály a těchto 200 000 dokumentů bylo umístěno sem do té haly, překrásné haly. A byl zde vytvořen malinký prostor pro studenty jako studijní prostor. V podstatě se z těchto prostor stala pouze výpůjčka, kdy na objednání se dohledaly jednotlivé tituly a ty se pouze vydávaly, případně malinká studijní prostora pro minimum studentíků, a kteří mohli zde studovat. Mluvíme o roku 1952 až roku 1997, kdy tedy jednotlivé tituly přibývají. V té době jsme měli dokonce právo povinného výtisku, takže opravdu tituly přibývaly a do dané budovy už jsme se nemohli pořádně vejít, ale především byl tedy škoda toho prostoru, který nebyl užit pro veřejnost k lahodnému oku nebo k lahodnému pohledu na tu krásnou prostoru. Po revoluci získala Akademie věd další prostory, které jsou umístěny za Prahou. To pomohlo naší knihovně, protože ty získala naše knihovna a mohla tam odvíst většinu z tohoto knihovního fondu. A tím pádem jsme byli schopni rekonstruovat daný prostor, který vidíte v dnešní podobě. Je to z roku 1997, kdy otvíráme tedy naši studovnu veřejnosti. Snažili jsme se zachovat původní nádech daného prostoru, kdy se celý prostor rekonstruoval do jakéhosi bankovního stylu. Vidíte bankovní lampičky na malých stolech. Pro vaši informaci a zajímavost, tady tato lampa je jediná lampa, která se dochovala původní, jestli si bavíte ten původní obrázek, tak původní, opravdu historická původní lampa. Ta váza, která je umístěná pod ním, nevím, jestli to vidíte, je také původní a ostatní kusy těch sloupů a těch lamp jsou kopie a největší zajímavostí je, ta lampa je jakýsi puzzle, protože nemá jediný šroub. Je spojená z několika set kousků, je propojená, navázána, zaklíněná, ale nemá jediný šroub. Ostatní lampy jsou děrné kopie tohoto originálu. Tak nyní se dostávám k Akademii věd jako takové, abyste pochopili trošku funkci naší knihovny v tom souakademickém prostoru. Naším zřizovatelem je Akademie věd České republiky, která je organizační složkou státu a od roku 2007 může zřizovat své podřízené složky, kterými jsou veřejné výzkumné instituce. V dnešní době má 54 veřejných výzkumných institucí. Tyto instituce existovaly i dříve, akorát jsme nebyli veřejná výzkumná instituce. Byli jsme další organizační složky, které právě byly v područí Akademie věd, takže jsme změnili pouze jakousi skladbu toho, co smíme, jak smíme, a změnili se nám zákon, podle kterého postupuje naše činnost. Těchto 54 veřejných výzkumných institucí má z nich 46 ústavů, má svoji vlastní knihovnu. A těch knihoven je dohromady 49, protože některé ústavy jsou rozmístěny jak v Praze, v Brně, v Ostravě,
a v jiných částech republiky a každé to pracoviště pak někdy mívá i svoji vlastní knihovničku, takže celkem Akademie věd kromě naší největší knihovny, centrální knihovny, má ještě 49 menších knihoven, které jsou umístěny pod ústavem. Naše knihovna Akademie věd je samostatný ústav. My se opravdu jenom knihovna, nemáme žádnou jinou funkci. Jsme univerzální knihovna a to právě také pramení, proč jsme univerzální. Náš fond nejde do hloubky jednotlivých oborů. Do hloubky jednotlivých oborů potom chodí právě jednotlivé výzkumné instituce, které jsou zaměřeny na přírodovědu, na botaniku, které jsou zaměřeny chemicky, na fyziku, humanitní vědy, co se týče historie a dalších oblastí. Takže ty jsou vždy specifikovány a zaměřeny hlouběji pro svůj vlastní obor. My jsme univerzální knihovna, čili máme jakousi nadstavbu univerzálního pojetí toho, co je potom hlouběji probráno a zdokumentováno v jednotlivých ústavech samotných. Jak jsem se zmínila, jsme univerzální vědecká knihovna. Naším cílem je informační podpora v oblasti vzdělávání, vědy a výzkumu našich institucí. Našimi zákazníky, dále se tak říct, návštěvníky jsou vědečtí pracovníci Akademie věd, kteří mají u nás specifické podmínky, mají mnohem lepší postavení než ostatní uživatelé. Naši návštěvníci jsou odborníci, studenti, ale i široká veřejnost. Nabízíme jak literaturu v hmotné podobě, v klasické hmotné podobě, tak také v elektronické formě. Dá se říci v dnešní době, že převažuje nákup elektronické formy, než u nás především v dnešní době se nachází studenti, kteří si rádi přijdou se svým technickým zařízením a koukají se do počítače, nežli do klasické knihy. Jsme specializovaným pracovištěm pro pořizování a zpřístupňování speciálních elektronických informačních zdrojů, mám na mysli vědecké databáze. Do roku 2017 jsme byli v čele konzorcia pro nákup a vědecké databáze Web of Science, kdy jsme zařizovali nákup pro území celé České republiky. Od roku 2018 tato povinnost přechází, nebo tato činnost přechází na Národní licenční centrum pro nákup elektronických informačních zdrojů CzechElib, které je pod vedením Národní technické knihovny. Zde jsou od roku 2018 shromažďováno nebo centralizován nákup veškerých těchto elektronických informačních zdrojů, které jsou určeny pro vědecké účely a výzkum. Takže až od letošního roku vlastně jsme přestali být tím hlavním nákupcem pro Českou republiku. Pro vaši představu Web of Science jsme nakupovali nejen pro ústavy Akademie věd, ale pro zhruba dalších 50 vědeckých institucí a knihoven po území České republiky. Co se týče nabídky prostor, které nabízíme pro naše uživatele, naše návštěvníky, tak pokud jsme se podívali na halu a mluvili jsme hodně o hale, takže zůstaneme zpočátku u ní, tak abyste si to dokázali celé představit. V současné době nabízíme 144 studijních míst, které jsou v té hale, kterou jste viděli. Jsou tam i místa, která jsou vzdálenější, nejen tato centrální hala, ale jsou tam i místečka, která jsou trošku bokem, uzavíratelnější. A do loňského roku jsme měli 130 míst nebo 128 míst, v roce 2017 se nám podařilo rozšířit prostory pro studenty o dalších 16 studijních míst. Kapacita, proč jsme rozšiřovali, je jasná. Už nám se nedostávalo studijních míst především v období zkouškového času, kdy studenti tedy studují u nás, sednou si na svůj prostor, a který využívají pro zpracovávání svých prací pro své studium. A byli jsme nuceni už dávat cedulku, omluvte nás, jsme plní, musíte i nám. Ve chvíli se začala stávat tato situace, okamžitě jsme začali řešit. V loňském roce se nám podařilo rozšířit prostory o 16 základních studijních míst, snížili jsme počítačovou stovnu, ještě o tom za chvilinku pohovořím, o dalších 6 studijních míst, a měli jsme pocit, že aspoň jsme dosáhli toho největšího vrcholu, zachránili jsme situaci,
Přišel letošní rok a jsme tam trošku, kde jsme byli. Jsme opravdu na hranici návštěvnosti. Je pravda, že malinko je to spojeno i s tím, že jsme nedaleko Národní knihovny, která momentálně probíhá, kde probíhá momentálně rekonstrukce a omezuje své prostory pro veřejnost, ale i tak cítím, že nejenže studenti by u nás mohli zůstat, protože zdá se nám, že jsou poměrně spokojení, ale opravdu ten prostor je plně využíván a věříme, že i po otevření Národní knihovny, což nebude jen tak brzy, i se prostor bude dále plně využívat. Hledáme tedy v dnešní době další možnosti, jak prostory rozšířit. Dostáváme se do fáze, kdy budeme přeměňovat halu, budeme snižovat počty regálů a místo nich budeme zřejmě nasazovat nové stoly. O tom si ještě za chvilinku popovídáme. Jaké máme specifické prostory, které nabízíme našim uživatelům? Jedním ze specifických prostor je badatelna. Badatelna je pro jednoho jediného človíčka. Je to pro člověka, který přijde a vyžádá si některý dokument z historického fondu. Je to prostor, který je neustále pod dozorem kamer. V sousedním prostoře se pohybují naši zaměstnanci tak, aby byl dotyčný neustále pod dozorem. A pokud si půjčíte takovou knihu, tak nemůžete pracovat jinak než v rukavicích. Je to opravdu pro náš historický fond. Tyto podmínky jsme zavedli, tyto tvrdé podmínky a sledovací podmínky jsme zavedli poté, co jeden z našich návštěvníků nám začal vyřezávat mapy z historických knih, čímž je absolutně, já bych řekla, zdevastoval v tuto moment. To je nenapravitelné a některé mapy prodal, nevíme kam je, uschoval pro svoji zálibu, nebo bylo to na objednávku, netušíme. Většinu map jsme už nikdy neviděli. Soudní řízení sice proběhlo, ale to nám knihy nezachránilo a mapy nevrátilo. Takže proto také tyto tvrdé podmínky, kdy natáčíme, kdy je člověk neustále sledován, protože to jsou nevratné poškození. Máme počítačovou studovnu, původně měla 18 studijních míst, u kterých byly přiřazeny počítače. V dnešní době zájem o studovnu klesá, o počítačovou studovnu klesá. Většina našich studentů si přináší svůj vlastní laptop, své vlastní technické miláčky, které si napojí do zásuvky, připojí se na naší Wi-Fi. Tím pádem snižujeme počet těchto počítačů, těchto míst a otvíráme ten prostor pro to, aby si tam mohl student sednout nebo návštěvník sednout a využít ten prostor podle své vlastní libosti. Další novinkou, kterou máme od loňského roku, jsou to individuální studovny. Mám je tady pro vás vyfocené. Je to požadavek návštěvníků, je to jakýsi trend, který asi, když navštěvujete studovny jiných knihoven, vidíte, je to požadavek, který je opravdu trendem. Jsou to individuální studovny, které jsou uzavřené, jedinec je pronajme na den, na týden, na 14 dní, na měsíc, je to nejdelší doba, u nás jsou 4 týdny. Může si zde nechat své věci, zamkne si to a nemusí, pokud to není náš knihovní fond, který musí večer vrátit na halu, nebo který si potom po uzavírací době stáhneme na naši halu, tak si tam může ponechat své věci, může si odskočit a nemusí se bát, že mu to někdo zasedne, sebere a podobně. Hodně dlouho jsme přemýšleli, jak tomuto trendu vyhovět a nakonec jsme docílili jediné myšlenky, a to je ta, že jsme vyklidili regály knih, což tady krásně vidíte, a mezi 5 regálů se nám vešlo 4 prostory, které jsme ještě rozdělili na půl, čili vzniklo nám 8 individuálních studoven, které tedy nahradili původní umístění knihovního fondu. Je to opravdu novinka, individuální studovny jsme otvírali na konci listopadu, a už dnes je o ně velký zájem. Studujeme tedy spíše požadavky, zdali budeme do budoucna více preferovat jednodenní, týdenní, 14-denní anebo měsíční, ale to ještě nedokážeme říct, protože jsme si dali rok na to, abychom viděli celý
prostor, roční vlastně požadavky, tak jak se vyvíjí, a podle toho budeme směřovat to, že určíme větší počet třeba na tu danou, na to daný období a menší počet na to období, které není tak žádané. Původně jsme ještě původní požadavek samozřejmě je ten, aby individuální knihovny byly izolované i hlukově. Bohužel jsme v historické budově, bohužel prostory nejsou ideální a památkáři mají pevnou ruku nad námi, co vše tam děláme, jaké úpravy provádíme, takže to se nám nepovedlo, nejsou hlukově, nebo nejsou odhlučněné, jsou pouze uzavíratelné. Další prostorou, která byla naším ještě dalším požadavkem od našich účastníků, když jsme si dělali průzkum, co všechno naši uživatelé chtějí a požadují od naší knihovny. Další požadavek byla společná studovna nebo uzavíratelný prostor, kde by mohli studenti vytvářet své projekty, kde by mohli hovořit a nikoho by nerušili. A my jsme hodně dlouho hledali, který prostor na to použijeme, protože jsme obrovská otevřená hala a tam to nelze jen tak uzavřít. A mluvíme o hale, která má dvě patra, když se vystaví patro, takže ani prostor není uzavíratelný, tak abychom ho uzavřeli až ke stropu. A dostali jsme se do trezoru. Máme krásný historický trezor, kde v České spořitelně bylo uklizeno zlato, ale zde jsme narazili, protože je to pancéřované, takže na stěny vůbec nic nedáte. Je to úžasně namalované na modron, tak to by se dalo samozřejmě odstranit a přemalovat. Ale kromě toho, že nedáte nic na stěny a jak tam promluvíte, tak se ten zvuk mlátí o ten pancíř, který tam je, tak jsme bohužel zjistili, kdybychom překonali tyto překážky nějakými mlátkovými potahy těch stěn, které by byly spíš přisunuty, než tedy napíchnuty na tu stěnu, tak jsme zjistili, že to nemáme jak odvětrat a bohužel tento plán padnul a požadavek našich návštěvníků nejsme schopni vyslyšet. Ale co nabízíme našim návštěvníkům dál, je naše odpočinková místnost, která je zhruba 2 nebo 3 roky stará. Je to prostor, kde už si můžou kecat dle své libosti. Mohou si zde popíjet, jíst také dle své vlastní libosti. Vzadu potok nesou fedboje, takže se nám dost často stává, že přijdeme do odpočinkové místnosti a někdo tam leží a spí, plně odpočívá. Návštěvníci si tady mají v rohu, není to vidět na fotografii, různé automaty na potraviny, na tekutiny. Je zde i malá, je to vpravo vidět krásně. V rohu je zde i malá kuchyňka, takže kdokoliv přijde, může si uvařit čaj, může si uvařit kávu. Jedinou jeho povinností je po sobě uklidit nádobí tam, kde si ho vzal. Takže toto je naše odpočinková místnost, na kterou jsme poměrně hrdí, velice se nám líbí a doufáme, že je tam studentům dobře. Většinou je opravdu plná. Tak, nyní se dostáváme dál. Jaké služby obecně teda poskytuje naše knihovna? Kromě klasických informačních služeb jsme zapojeni do programu Ptejte se knihovny. Kdokoliv, kdykoliv přijde, podá požadavek, zaprotokoluje se, jaké informace od nás požaduje, ale ještě častěji klikne na naše webové stránky, na heslo Ptejte se knihovny, pošle svůj dotaz a snažíme se obratem co nejdříve odpovědět jeho dotazům. Samozřejmě často se týká to nějakých luštitelů kvízů, luštitelů křížovek, někdy studentů, kteří potřebují pomoc se svojí disertační prací nebo nějakou bakalářskou prací. Jsme zapojeni do programu eBooks on Demand, kdy zajišťujeme digitalizaci dokumentů na vyžádání, které byly vydány v období 1500 až 1900. Jsme zapojeni do programu obálky knih.cz, kdy dochází k doplňování katalogu na naskenovanou obálku knihy a obsah knihy tak, aby uživatel věděl, zda tuto knihu opravdu je ta kniha, kterou kdysi někde viděl a kterou požaduje, či případně podle obsahu, aby poznal, zda ta kniha obsahuje alespoň nástin toho, co vlastně od ní očekává. Poskytujeme samozřejmě rešeržní a referenční služby, tak jako veřejná knihovna. Zde jsme trošinku zase specifičtí. Zajišťujeme klasické zpracování rešeržních požadavků, ať už tematické či autorské, ale zajišťujeme také citaci z citační analýzy z databází Web of Science a Scopus. Zajišťujeme zjišťování vlastně impact faktoru z databází
a stištěné verze Journal Citation Reports. Zajišťujeme Hirish Index nebo zjišťujeme Hirish Index na vyžádání. Jsou to především tedy služby, které jsou pro vědecké pracovníky a vyhledáváme i další indikátory z databází VOS a Scopus, čili Web of Science a Scopus. Jsou to právě ty činnosti, které děláme v rámci naší vědecké knihovny, naší specializace. Co zajišťujeme takového zvláštního nebo jiného pro naše uživatele, v čem se trošinku lišíme a v čem začínáme, se snažíme být mírně trendy. Kromě toho, že k nám přijde uživatel, který si se u nás zaregistruje na místě, může se předregistrovat také vzdáleně a ve chvíli, kdy přijde k nám, si teprve něco vypůjče, protože se zaregistruje, objedná si nějakou publikaci, přijde si ji vyzvednout a tu chvíli teprve se identifikuje sám se sebou, ukáže občanku. Tak také zajišťujeme online registraci ke vzdálenému přístupu nebo ke vzdáleným přístupům, aniž by daný jedinec vůbec musel dorazit k nám na pobočku. Je to dáno tak, že ve chvíli, kdy z horní dolní uživatel si řekne potřebu využívat elektronické zdroje knihovny, plně se zaregistruje a pošle nám pouze kopii svého občanského průkazu, zaplatí poplatek, který mu pošleme přes e-mailovou adresu jeho náležitosti a v tu chvíli je na našich elektronických informačních zdrojích. Může být opravdu někde z Aše, může být z Ostravy a vůbec nemusí dorazit k nám do knihovny a má rovnou přístup do elektronických informačních zdrojů naší knihovny. Co také nabízíme a co prošlo různým vývojem, je automatické prodlužování výpůjční lhuty. Pokud dokument, který má jedinec vypůjčený, není vyžádán někým jiným, nemusí klikat na žádný odkaz, nemusí se přihlašovat do svého konta, nemusí odpovídat na jakýkoliv e-mail, tak jak je to zvykem u ostatních knihoven a výpůjční lhuta se automaticky prodlužuje o měsíc. Jde to až dvakrát, takže pokud o tuto publikaci není zájem, tak jedinec, aniž by klikl na cokoliv jakkoliv, má automaticky danou publikaci na 3 měsíce zapůjčenou. Až poté tedy musí se u nás objevit s danou publikací, buď to vrátit, nebo si ji znovu vypůjčit. Nabízíme našim uživatelům samoobslužný knižní skener, tady asi nejsme jediný, nebo se originální, samoobslužné tiskové zařízení a také nabízíme samozřejmě přístup na našich kioscích na digitální knihovnu Akademie věd, o které ještě budu hovořit později. Co se týče návštěvnosti naší knihovny, tak zde vidíte takovou zajímavou strukturu návštěvnosti. Oranžový obdélníček znamená návštěvnost jednodenního vstupu, kdy k nám přijdou uživatelé, kteří nejsou registrováni, využívají takové ty univerzální přístupy na internet, využívají to, že si mohou prohlídnout naše prostory, a nemáme je nikterak jako blíže specifikovány a evidovány. A pak máme registrované návštěvníky. Opomeňte trošinku rok 2013 a 2014, propojte si tu linii, abyste viděli, jak opravdu návštěvnost u nás stoupá. A to, proč v roce 13 a 14 se to změnilo, vidíte zde na tomto obrázku. Mluvíme o roku dubnu 2013, kdy byla exploze plynu v Divadelní ulici, což je sousední ulice, kam jsou okna z naší knihovny. A výbuch plynu nebo exploze plynu, která proběhla během všedního dne, během dopoledne, absolutně zdevastovala naši studovnu. Vlevo nahoře vidíte vstupní portál do naší knihovny, kde do té doby byly historické původní dveře. Nad nimi visely historické původní hodiny, které vidíte obrázek těsně vedle. Tam, kde leží ty historické původní hodiny, které už dneska neexistují a jsou nahrazeny replikou, tak je náš informační pult, kde sedí dámy na informacích. O spodních obrázcích mohu říct jenom tak, že vidíte, co zůstalo z našich bankovních lampiček. Sklo je úplně všude, protože hala je ze 3 stran prosklená, ta studijní hala je obklopena obrovskými okny
a ty prolítly z jedné, z druhé i ze třetí strany. Šlo to zvenku, ten průvan šel zvenku skrz ta skla, prolítl budovou, podtrhly ty dveře, které jsou vstupní, a vylítl v hlavním vchodem do budovy, vylítl ven teprve do další ulice. Takže se prohnal opravdu jako smršť naší halou. Velkým zázrakem, opravdu velkým zázrakem je to, že se nikomu nic nestalo. Zůstaly tam tržné rány, nějaké malé šití, ale nic vážného se nestalo. A ještě poslední obrázek, to je naše kancelář, kde probíhá meziknihovní výpůjční služba. Takže ta skončila takhle. Proto také snížená návštěvnost v roce 2013 a 14, protože jsme dávali prostory dohromady. I když služby běžely, byl provizorní výpůjční pult, byl zachován nebo byl zřízen, ale studovna byla teda opravdu v omezeném prostoru postupně otvírána. Tady vidíte výpůjční služby. Já mluvím neustále o tom, že návštěvnost naší knihovny roste. Musíme neustále rozšiřovat naše místa. Vím minimálně od Národní technické knihovny, že jsou na tom úplně stejně. Trendem dnešních studentů je to, že potřebují svůj prostor na zpracování svých prací, na své studium, na své bádání a využívají tedy veřejné knihovny jako studovnu. Ta výpůjčka, kterou my nabízíme, především hmotné literatury, ale klesá. Je to vidět krásně na tom grafu. Opomeňte, opět všimněte si roku 13, kdy teda je propad, ale propad víme proč. Je to dáno výbuchem, kdy byla knihovna po nějakou dobu zavřená a služby byly omezené. Ale vezmeme-li si prezenční výpůjčky na spodní linii, světle fialová nebo modrá barva, kdo jak to vidí, vidíme, že klesají. Absenční výpůjčky také klesají, prostě obecně celkově výpůjční služby, aspoň teda hmotné literatury, klesá. Je to samozřejmě dáno tím, jak jsem již řekla, studenti dneska velice rádi přijdou a využívají opravdu prostor jako veřejnou studovnu a jinak teda využívají elektronické informační zdroje. To vše se samozřejmě musí zpracovávat, tyto podklady vyhodnocujeme a podle toho také zpracováváme naši akvizici, která musí s těmito čísly pracovat, musí to neustále analyzovat. A tak, abychom zbytečně nenakupovali literaturu. Je to věc, která je poměrně žhavá, ještě ji nemáme úplně vyřešenou, ale bohužel je to tento trend. Co se týče meziknihovních služeb, viděli jsme poničenou kancelář, tak o ní trošinku také pohovořím. V meziknihovních službách spolupracujeme s Národní technickou knihovnou v programu Virtuální polytechnická knihovna, kdy se posílají digitální na vyžádání, se zdigitalizuje dokument a ten se tomu objednateli zasílá v digitální podobě. Samozřejmě zajišťuje meziknihovní služby výpůjční a reprografické, jak z našeho fondu nebo pro našeho uživatele zajišťujeme z jiných fondů. A jsme podle vyhlášky 88 z roku 2002 jedna z šesti knihoven, která zajišťuje mezinárodní meziknihovní služby. Patří sem Národní knihovna, Národní technická knihovna, Národní lékařská knihovna, Vědecká knihovna v Olomouci, Moravská zemská knihovna a knihovna Akademie věd. Takže jsme jedna ze šesti knihoven, které zajišťují mezinárodní výměnu nebo výměnu mezinárodní meziknihovní výpůjční služby. Ať už v reprografické, nebo digitalizované, anebo teda přímo zajišťujeme dodávku daného dokumentu. Naši největší zájemci o zahraniční literaturu samozřejmě jsou u nás vědci, kteří si nechávají zasílat publikace ze zahraničních knihoven. Dalším bodem je velice zajímavý bod, je to mezinárodní výměna. My jsme byli součástí velkého projektu mezinárodní výměny, mluvím opravdu o minulém čase. Je to projekt, nebo projekt, byl to zvyk takový především, který byl využívaný v období komunistické éry, kdy opravdu byl nezaměnitelný a v období, kdy neexistoval internet, nešlo jednoduše nakupovat literaturu ze zahraničí, čili naše produkce z České republiky se zasílala jako reklamní věc právě do zahraničí, tak aby oni měli k dispozici. A my jsme z těch partnerských institucí dostávali zase zajímavé publikace, vědecké publikace do naší knihovny. Získávali jsme i tak v období komunismu velice zajímavé tituly, byli jsme tím pádem velice žádaná knihovna, protože u nás se často objevovaly publikace, které nebyly nikde jinde v Československé republice k dostání. Po období
Já nemůžu říct po převratu, protože to je spíš v období otevření internetu a nákupu, kdy si klikneme na internet, vyhledáme si knihu v zahraničí, v Americe, kdekoliv a necháme si ji zaslat, tak to je právě přispění k tomu, že tato mezinárodní výměna už ztrácí svůj smysl. Dostali jsme se i do fáze, kdy poněkud nám byly zasílány i braky, takže jsme ukončili veškerou mezinárodní výměnu, je to tak 3 roky zpátky, kdy už jsme ukončili u poslední a nechali jsme si pouze dvě partnerské instituce, ale zde nemůžeme hovořit o mezinárodní výměně. Mezi partnerské instituce patří Ústřední knihovna Slovenské akademie věd a Kongresová knihovna v Americe. A mluvím o partnerských institucích proto, protože my tam zasíláme produkci, která je z Akademie věd obecně. My v podstatě děláme reklamu Akademie věd a našim vědcům tím, že jejich zajímavé publikace posíláme do těchto spřátelených institucí. Posílali bychom i tak, kdyby oni nám nic neposílali, ale spřátelená Slovenská akademie věd samozřejmě dělá to též, protože chce propagovat své vědce, chce propagovat svoji produkci, takže my získáváme od Slovenské akademie věd jejich výtisky. A Amerika také přistoupila na tu výměnu a zasílá nám poměrně zajímavé publikace také. Takže zůstali jsme pouze u těchto dvou spřátelených institucí. Mluvíme o meziknihovních službách v období, kdy všechno se digitalizuje. Já si vyžádám dokument a rovnou mi ho daná knihovna zdigitalizuje a pošle. V tu chvíli ona ho má ve svém fondu. Čili dostáváme se opravdu do digitálního prostoru, do digitálního času a opravdu meziknihovní výpůjční služba jako taková tím pádem spadá, upadá. V nejhornější tabulka nebo nejhornější linie je výměna z našeho fondu pro knihovny České republiky. Není to o tom, že by byl menší zájem o naše publikace, je to dáno tím, že většinu našich publikací digitalizujeme a rovnou ve chvíli, kdy ji máme v knihovním fondu, ji nabízíme také elektronicky. A i o tom, že většinu dneska knih nebo časopisů nebo publikací právě nakupujeme v elektronické podobě. Takže v tu chvíli přístup, vzdálený přístup k těmto publikacím, vzdálený přístup k těmto pramenům je tedy přes internet a nemusí být zasílán do domovské knihovny, kterou má daný člověk stanovenou. Vidíte, v modré linii je to mezinárodní výpůjční služba ze zahraničí pro uživatele knihovny. To jsou právě ty potřeby našich vědců. Tam jsme zhruba tak stagnující, i u ostatních jsme stagnující, ale vidíte, že tedy nemůžeme mluvit o přehnaném zájmu, co se týče meziknihovních výpůjčních služeb. Opravdu to klesá, je to dáno tím, že dneska se všechno najde na internetu, dneska se všechno prostě dá dohledat pomocí počítačů. Mluvíme o fondu. Jaký vůbec profil fondu je? Máme stanoveno, že samozřejmě máme dokumenty, které obsahují vědecké informace, výběrově populárně naučné, či encyklopedické, či bibliografické. Takže to je ten základ. Samozřejmě preferujeme publikace v českém jazyce a zaměřujeme se na základní světové jazyky. Jsme knihovna Akademie věd, kdy právě jsem hovořila a dostáváme se, proč jsem vám ukazovala strukturu, že naším zřizovatelem je Akademie věd. My jsme největší jakoby ústřední knihovna. V tomto směru působíme pro vaši představu asi něco jako krajská knihovna. A pak je těch 49 menších knihoven pod jednotlivými ústavy. Já mluvím menších knihoven, ty menší knihovny mají třeba 2, 3 zaměstnance, jsou opravdu jsme na bázi nějakých základních knihoven, které ani nemají rozšířenou otvírací dobu pro veřejnost, protože jsou úzce specializovány a ve chvíli, kdy někdo chce ten specializovaný fond navštívit, tak většinou se rovnou objednává. Ale jsme tedy obecně takovou jakoby si krajskou, pro vaši představu, krajskou knihovnou, tak to je knihovna Akademie věd, nebo národní knihovnou možná v pozici k Akademie věd. A máme právo povinného výtisku. Takže ve chvíli, kdy kdokoliv, cokoliv, jakkoliv vydá z Akademie věd, tak jde do našeho knihovního fondu, tak abychom vlastně fungujeme jako záložní fond, kdy všechny publikace by měly být u nás. Já mluvím bohužel o slově mohly by, mělo by být
u nás všechno uchováno. Samozřejmě ne všichni nám to zasílejí, trošku s tím bojujeme, ale opravdu bychom chtěli, aby celá produkce Akademie věd byla u nás ve fondu. Také má Akademie věd své vlastní nakladatelství, které je otevřeno nejen pro Akademii věd, ani Akademie nemá povinnost tam všechno vydávat, ale může tam vydávat i veřejnost a máme tedy publikační jakoby přednost právě i z tohoto nakladatelství. Takže všechno, co se vydá v nakladatelství Akademie věd, všechno, co vydají ústavy, ať už je to někde jinde, nemusí to být přímo v nakladatelství, všechno by se mělo zhlukovat u nás a mít, teda máme právo povinného výtisku. Tak jako to řeší Česká republika dneska obecně, tak se dostáváme na problematiku publikací, které jsou vydány pouze v elektronické podobě. Stejně tak jako Česká republika, kde už má jasno, že povinný výtisk jde do krajské knihovny, národní knihovny, teď vám je nebudu vyjmenovávat, tak stejně tak víme, Akademie ví, ano, povinný výtisk hmotné literatury se dává do knihovny Akademie ví. Ale není to stanoveno bohužel u těch dokumentů, které jsou vydány v elektronické formě. Tady jsme trošku předběhli Českou republiku, kdy zrovna v minulý měsíc už začíná svítat k lepšímu a Akademie už pochopila, že musí zachránit i elektronické podoby těchto dokumentů, nebo respektive dokumentů, které jsou pouze e-born. A dneska už tedy se začíná stahovat i tato povinnost na ústavy, kdy veškeré elektronické dokumenty se u nás združují také v naší digitální knihovně. Už jsem se zmiňovala, profil fondu v dnešní době především nárůst nákupu elektronických informačních zdrojů. Kdo, jak vůbec akvizice pracuje, s jakými daty, z jakých údajů vychází, aby věděla, co nakupovat, jak nakupovat. Není to jenom náš profil fondu, o kterém jsem teď hovořila. Vědecká literatura, univerzální literatura, nejdeme až tolik do hloubky. Jedním impulzem, kromě tedy toho, že mají před sebou jakýsi profil fondu, který mají stanovený na papíře, naše akvizitérky, abych byla přesnější, tak jedním zdrojem jsou čtenáři. Vyzýváme naše čtenáře, jak na internetu, tak u nás na hale, aby oni nás inspirovali, co jim chybí, co u nás nenašli, co by potřebovali. Takže to je jeden zdroj toho, jaké publikace bychom měli nakupovat. Další zdroj informací pro akvizici je statistika výpůjček. Který obor se nejvíce půjčuje? Kdo má, o který je největší zájem? Které knihy samozřejmě jdou nejvíce na dračku, na kterou se takzvaně stojí fronta? A v tu chvíli tedy buď to přikoupíme danou publikaci, anebo víme, že zrovna o tyhle ten zdroj publik nebo o tento zdroj informací je velký zájem a zaměřujeme se na to. Profil fondu, o tom jsem mluvila. Inspirujeme se na veletrzích. To je poměrně jasné, logické. Kde získáváme další inspirace? Tak to je u obdobných institucí v zahraničí. Je to z toho důvodu, že se koukáme, co oni nakupují z toho státu, v kterém oni se nachází, protože často vidíme, že Max Planck nebo nějaká univerzita nakoupili stejné publikace a z toho se dá i usuzovat, že se na ně zaměříme a podíváme se, jestli by nám vyhovovaly, jestli by to byly přesně ty publikace, které bychom potřebovali, protože často oni vědí v té zemi nejlépe, co je kvalitní, co má nějakou hodnotu. Takže to je další zdroj inspirace. Jak už jsem se zmiňovala, dostáváme povinné výtisky Akademie věd a mezi další zdroj patří i dary. Jsou to některé různé sbírky fyzických osob, některých institucí, které jsou rušené. Knihovní fond sám o sobě je obrovský. Mluvila jsem o tom, že jsme největší univerzální vědeckou knihovnou v České republice. Náš knihovní fond čítá něco kolem 1 milionu svazků knih nebo dokumentů. Máme historický fond, o kterém jsem se již tak trošku zmínila. Tento historický fond má 25 tisíc svazků rukopisů, prvotisků, starých tisků. A jak již jsem se zmínila, začínáme se hodně orientovat na elektronické informační zdroje. Zde nabízíme k konci roku 2017, jsme měli číslo 53 tisíc titulů časopisů a 366 tisíc titulů knih. Takže to je asi ta naše největší nabídka.
Mluvila jsem o historickém fondu. Historický fond, jenom pro vaši představu, máme opravdu velké poklady, které jsou nevyčíslitelné hodnoty. Nejstarším dokumentem je rukopis Nového zákona z roku 1232 našeho letopočtu, který je psán řecky, a tím nejvzácnějším dokumentem, z kterého máte také ukázku, je to rukopisně psaná latinská Bible, je to Martinická Bible z první poloviny 15. století, a na obrázku vidíte nejznámější výjev této Bible, Martinické Bibli, a je to první vyobrazení, aspoň se říká, že je to první vyobrazení, které v té době bylo, upálení mistra Jana Husa. S uložením historického fondu trošinku bojujeme, jak jsem se zmínila, jsme v historické budově a tak, jak jste se již předpokládám učili, knihovní fond, aspoň ten historický, musí mít stálou hodnotu, měly by mít všechny samozřejmě, ale tady je to obzvláště závažno dodržovat. Čili musíme udržovat teplotu mezi 16 a 18 stupňů, ale to není o tom, že je máme udržovat mezi. My potřebujeme udržovat stálou teplotu. Půl stupně vychýlení tam nebo zpátky už zanechává stopu na těch dokumentech, už to může mít narušující efekt. Čili změna nějakého půl stupně je dovolená, když jsme tam upravovali teploty, tak je dovolená zhruba v období asi jednoho dne a půl. Můžeme sehnout o půl stupně. Nesmíme ani rychlé výkyvové změny. Ve chvíli, kdy nám klimatizace vypadne, musíme pomalinku snižovat teploty, upravovat teploty. Dostáváme se také na udržitelnost vlhkosti 45 až 55%. Máme pocit, že nám ty knihy vysávají veškerou vlhkost. Tam je neustále sucho, musíme zvlhčovat vzduch. Opravdu s tím velice bojujeme. Nevím, jestli je to dáno historickou budovou, nebo ty knihy prostě s náma bojují, já nevím. Ale není to jednoduché a opravdu teda velký zřetel na uchovávání těchto dokumentů u nás platí. Mluvila jsem o nákupu informačních zdrojů. Většinou knihovny, já teda teď se nechci vytahovat a doufám, že to nezakřiknu, takhle musím zaklepat. Knihovny většinou brečí, aspoň ty menší, nemáme peníze, nikdo nám nic nedá. My na tom tak špatně teda nejsme, abych pravdu řekla. Je to dáno tím, že zajišťujeme nákup velkých databází, zajišťujeme nákup veškerých informačních zdrojů nejen pro uživatele Akademie věd a pro vědeckou sféru, ale často právě ty elektronické informační zdroje nakupujeme tak, že jsou pak přístupny všem zaměstnancům Akademie věd, takže přes IP adresy mají zadarmo přístup úplně všude, ať jsou z jednoho, z druhého, z třetího ústavu, ať je to knihovna ta, nebo ty menší. Prostě i pro ty menší knihovny často nakupujeme informační zdroje, které jsou hrazeny z našeho rozpočtu, takže ty malé knihovny je dostávají do vínku rovnou zadarmo, jenom si je objednávají přes nás a ty finanční prostředky právě naše knihovna získává právě proto, aby zajišťovala tyto informační zdroje pro ty drobné knihovny. Vidíte, že s finanční prostředky na hmotnou literaturu, které jsou v horním řádku, tak ty jsou tak stagnující, já bych řekla spíš pomalu, tak jako klesající a budou klesající. A nákup elektronických informačních zdrojů postupně roste. Je to dáno především tím, že zajišťujeme velice drahé vědecké databáze Web of Science Scopus. Jsou to dodavatelé, kteří mají dominantní postavení na trhu, prostě nemají konkurenci, buď kdo chcete Web of Science, tak ho nenahradíte ničím jiným, kdo chcete Scopus, nenahradíte ho ničím jiným. A tím pádem ty firmy, které působí na mezinárodním trhu, si kladou podmínky, ceny rostou a my můžeme jenom přikyvovat a nemůžeme s tím nic jiného v podstatě moc dělat. Takže i z tohoto důvodu ceny neustále rostou. Vidíte propad v roce 2017. Propad v roce 2017 nákup elektronických informačních zdrojů není to, že bychom najednou přestali nakupovat. Je to změna způsobu financování. Doteďka, tak jak je to u běžné u časopisů, předplatíte si časopis a časopis vám od následujícího měsíce, od následujícího roku začne chodit pravidelně. Takhle fungovala i nákup elektronických informačních zdrojů doteďka a s nástupem CzechElibu, o kterém jsem mluvila, je to tedy Národní licenční centrum pro nákup elektronických informačních zdrojů, který je financován z operačního programu 3V, HP3V, a který je spolufinancován ze státního rozpočtu, který nesnáší předplatný,
prostě státní rozpočet chce utratit peníze v roce, kdy se využívá dané médium. Takže z tohoto důvodu došlo k propadu, protože se přestalo platit předplatné, takže v roce 15 se předplatilo na 16, v roce 16 se předplatilo na 17, v 17 se nezaplatilo nic a v roce 18 se zaplatí to, co se bude užívat v roce 18. Takže proto je to jenom ten propad, je to jakési posunutí finančních prostředků, nikoli v přestání nakupování, ale tak toto vzniklo, je to dáno teda podmínkami, které si stanovil operační program a státní instituce. Mluvila jsem o tom, že máme něco okolo milionu publikací, milionu dokumentů v našem knihovním fondu. Viděli jste krásnou ukázku toho, jak to vypadalo do roku 1997, kdy veškeré publikace byly umístěny v té naší hale, která byla nepřístupná, byla zavalena regály v několika patrech, knihy byly ve třech řadách, takže opravdu, kdo neměl mapu signatur, tak se k dané publikaci neměl šanci dostat. Takže bez mapy se člověk byl ztracen. Tak jsme získali prostory. Dneska máme kapacitu 38 kilometrů regálů pro knihy, s tím, že na Národní třídě zůstal jenom 1,5 kilometru. Je to dáno tím, že jsme v centru Prahy, prostory jsou opravdu drahé na to, aby tam byl sklad knih. Takže máme prostor, který je kousíček za Prahou, je to 20 kilometrů za Prahou. A zde máme tedy umístěný veškerý nebo převážnou část knihovního fondu. Fungujeme tak, že ve chvíli, kdy si náš uživatel do 11. hodiny dopoledne objedná danou publikaci, ve 3 hodiny odpoledne nejpozději má k dispozici, může si ji vyzvednout. Dennodenní dovážka teda publikací a právě vyhovění těm požadavkům našich uživatelů. A pronajímáme, získali jsme tady obrovský areál, v Jenštejně, tady ho krásně vidíte, je to statek, jsou to 3 statky v jednom, jeden, druhý a tady takhle třetí. A tady všechny tyhle ty krásné budovy s těma krásnýma střechama, to jsou všechno depozitáře, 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 depozitáře. Takže všude máme knihy, převážně budeme, dneska je to trošinku na náš rámec naší kapacity, nebo na naše potřeby, které máme. A tento areál také i proto je takhle velký a proto má tolik budov, které jsou i nově postavené, protože zajišťujeme uložení knih pražských institucí Akademie věd. Takže máme zde 10 ústavů Akademie věd, které ty malé knihovny mají u nás uloženy své knihy, své knihovní fondy, ale mimo jiné máme zde také knihovní fond Národní lékařské knihovny, Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, Židovskou obec Pražskou a donedávna dokonce Městská knihovna Pražská měla také u nás uložené své knihovní fondy. Plánujeme rozšíření o dalších 6 000 běžných metrů. Doufejme, že do roku 2021 bychom chtěli představit další depozitáře, protože je opravdu o ně zájem, jsme blízko Prahy, a knihy stále přibývají i v době elektronických informačních zdrojů. Tak, jaké další služby naše knihovna poskytuje? Jak již jsem se zmínila, jsme vědecká výzkumné pracoviště, čili zaobíráme se zpracováváním, analýzami vědeckých informací. Máme ve svém fondu i oblast knihovědy, nebo fondu jakoby portfoliu činností knihovědné oblasti. Vydáváme odborné publikace a bibliografie a zařizujeme poradenskou konzultační činnost a centrální správu automatizovaného knihovního systému, který nabízíme právě ústavům Akademie věd, respektive jim knihovnám. Zajišťujeme sběr, zpracování a uchovávání při šíření informací o vědeckém publikování v Akademie věd. Je to teda zajištěno tím, že zasíláme publikace do zahraničí, centralizujeme je v našich katalozích, centralizujeme v naší digitální knihovně a nabízíme veřejnosti. Nabízíme reprografické knihařské služby, kdy máme specializované oddělení. Našimi častými zákazníky jsou právě studenti, kteří si u nás nechávají svázat své diplomové práce. A naší velkou specializací, ale opravdu velkou specializací, je digitalizace dokumentů.
Co se týče digitalizace dokumentů, u nás vzniklo speciální digitalizační centrum. Máme k dispozici pět skenerů, obrovských skenerů, které jsou neustále v permanenci a jsou specializovány na mapy, na staré tisky, na různé druhy publikací, na různé druhy pramenů, tak aby je vždy neponičili a správně naskenovali. O to jde do zpracování. To, že vzniklo u nás digitalizační centrum, v podstatě ovlivnily povodně v roce 2002, kdy povodně zasáhly velké množství knihovních fondů pražských institucí, nejen pražských i českobudějovických, prostě obecně prostě té české části Akademie věd a nejen Akademie věd, kdy publikace, které byly zasaženy povodní, byly zmraženy. Tam se tím pádem vymrazila tekutina z těch knih, posléze byly dezinfikovány. Opět použili se prostor Jenštejna, kde byl obrovský dezinfektor, který nesmí být z hygienických důvodů umístěný v Praze nikde, takže my jsme byli schopni dezinfikovat publikace Akademie věd, které byly poničeny. A posléze jsme právě zřídili digitalizační centrum pro záchranu těchto poničených historických a nehistorických knihovních fondů a začalo obrovské období digitalizace. Toto digitální pracoviště tedy pracuje dál, jedině se rozšiřuje, rozšiřuje a rozšiřuje. Dodržujeme samozřejmě standardy, které jsou vyhlášeny Národní knihovnou. Digitalizujeme tedy vydávané publikace Akademie věd, historické fondy a fondy, které předcházely Československé akademii věd nebo Základní knihovně Akademie věd, čili mluvíme o muzický o Československé akademii muzických věd a umění, o těch vlastně předchůdkyň, co všechno digitalizujeme. Staré tisky, to je jasné, tady spolupracujeme s Národním muzeem, kdy od nich získáváme také podklady právě pro digitalizaci a zajišťujeme služby externím zájemcům. V poslední době se u nás hodně kumulují kroniky, což je strašně zajímavé. Kroniky měst, obcí, poměrně se nás asi se to hezky rozšířilo mezi nimi a je to opravdu krásná práce, když vidíme, jak ty krásné kroniky, které jsou většinou ručně psány, jsou zdigitalizovány a mají potom vyvěšeny na svých stránkách jednotlivé obce. Jak již jsem se zmínila, jsme vědecké pracoviště. Naším specializovaným pracovištěm je knihovědné oddělení, které se specializuje na výzkum české knižní kultury a shromažďování pramenných zdrojů k produkci českých a moravských tiskáren 16. a 18. století. Toto je opravdu specifikace našeho oddělení. Tato oddělení zpracovává databázi bibliografie cizojazyčné bohemikální produkce českých, moravských i zahraničních tiskáren právě z období 16. až 18. století. Vychází tedy jakási obrovská databáze, která by měla být tedy kompletní soubor těchto cizojazyčných bohemik z tohoto období a měl by být obohacen o dostupné bohemikální tisky, jejich digitální kopie, takže schraňujeme digitální kopie po celé republice, po celé Evropě, necháváme si je zdigitalizovávat tak, abychom jejich digitální kopie mohli právě umístit v této databázi. A tato databáze by se měla posléze zařadit do komplexnějšího zdroje informací pro vědce jak z Evropy, nebo respektive České republiky Evropy. Takže tady se snažíme to začlenit, tuto databázi, až bude hotová. Doufejme, že by měla být zhruba podle plánu hotová do 2 let a posléze ji teda nabídnout ke komfortnějšímu zpracování vědců, tak aby se hezky z pohodlí domova mohli tyto údaje, podklady plně využívat. Další specifikou je naše spolupráce s Národní knihovnou a s Masarykovým ústavem Akademie věd, kdy se vytváří interaktivní mapa tiskařské produkce Čech a Moravy do roku 1800. Bude to, doufejme, pěkná hračka pro vědce, pro studenty o tom, aby si udělali přehled, kde se co tisklo, jak se co tisklo, jak vůbec fungoval knihtisk a vývoj tisku obecně v daných obdobích a hlavně v daných lokalitách. Myslím, že to bude opravdu pěkná práce. Jinak celkově to jsou asi taková ta největší specifika daného oddělení. Celkově se zaměřují na dějiny tedy českých knihoven v raném novověku. Naší specializací v posledních 2 letech je výzkum
švédské knižní kořisti z období 30leté války, kdy knihovní fondy jednotlivých šlechtických rodů převážně byly brány jako kořist a odváženy do zahraničí. A naše vědkyně stopují tyto publikace a sledují za prvý chod, kudy prošly, tedy život těchto publikací a cestu a kde skončily. Takže opravdu zajímavá práce, jakási piplačka trošku v hledání v knihovních fondech starých knihoven nebo zahraničních knihoven a sledování teda pohybu jednotlivých publikací nebo jednotlivých fondů šlechtických rodů, kde všude se pohybují knihovny a kde skončily. Zajímáme se o výzkum české knižní ilustrace. Velkou naší doménou je studium frontispisů. Pak jsou zde signety, signované ilustrace a obecně tedy, jak jsem se zmiňovala dějiny českého knihtisku. Knihovinné oddělení vydává odborné periodikum, které se jmenuje Knihy a dějiny. Jsou zde zaznamenány výsledky bádání v oblasti dějin knih, knihtisku a knihoven v Čechách a na Moravě právě do poloviny 19. století. Tady trošku rozšiřujeme náš záběr o půl století. Jsou zde různé recenze a zprávy o domácích a zahraniční knihovědné produkci, informace o konferencích a výstavách k dané tematice. Je to časopis, který do loňského roku byl vydáván v hmotné podobě a od letošního roku se nám povedlo uveřejnit poslední číslo loňského roku v elektronické podobě, takže je online přístupno, zdarma přístupno pro veřejnost. Je to přeci jenom naše vědecká a badatelská činnost, takže jsme rádi, že se dostane k širší veřejnosti touto cestou. Je to časopis, který je recenzován a zařazen do Erich a Zeiss, ale naším záměrem, protože přeci jenom výhlas těchto databází trošku upadá a momentálně jednáme o zařazení do Scopusu, takže doufáme, že se nám to zadaří a budeme úspěšní. Specializovaným pracovištěm, opravdu specializovaným pracovištěm, protože já mám pocit, že jsou asi tak zhruba dvě nebo tři v České republice, ale to přiznám se, že je to můj pocit, je oblast bibliometrie a scientometrie. Je to oblast, která je zaměřená opravdu čistě na hodnocení vědeckých výstupů, vědeckých výsledků. Je to významná role pro hodnocení Akademie věd a ústavu samotný. Akademie věd rozděluje finanční prostředky mezi jednotlivé vědecké instituce, jejich 54, takže nevidí do každé instituce, neví, co se tam děje, jak se děje. A máme pravidelná hodnocení. Jedno velké hodnocení je vždy za 5 let a posléze po 2 letech vždycky jsou takové ty drobnější hodnocení, zdali dosahujeme cílům, kterým jsme si předsevzali, zdali dosahujeme výsledků, které mají mezinárodní věhlas, nebo zdali jsou teda nevýznamné a šlápli jsme tak trošku vedle. Mluvím v množném čísle, ale je to spíše oblast teda jednotlivých institucí, nás tolik se to netýká, protože úplně tak vědecký nejsme. Ale k tomu právě přispívá oblast bibliometrie, scientometrie, kdy se dělají různé analýzy, ať už modelové či účelové, jak pro vedení jednotlivých ústavů, aby věděli, jak si stojí jejich pracoviště v mezinárodním věhlase, zdali jsou úspěšní, zda jsou jejich články a publikace citovány, využívány pro další vývoj a další vědecký výzkum. A toto všechno vlastně slouží k tomu všemu, pro celou Akademii věd slouží právě naše oddělení, kdy vytváří tyto analýzy, tyto podklady pro hodnocení pro Akademii věd, pro jednotlivé pracoviště. Využívají to hodně právě vedení jednotlivých institucí, aby umělo pracovat se svými vlastními vědci, aby umělo pracovat s jednotlivými týmy a mohlo doporučit, ano, tento tým je úspěšný, má obrovské publikační činnosti. Trošinku nevím, jak tušíte něco o hodnocení vědy a výzkumu. Se tady musíme upřesnit to, že kdybychom zůstali pouze u této metody hodnocení, ano, máte velkou publikační činnost, vaše publikační činnost je citována, navazuje se na to dalším výzkumem v jiné
v jiné instituci, tak samozřejmě bychom trošku zkazili pointu toho, k čemu věda a výzkum slouží, k tomu, aby opravdu bylo něco smysluplně vynalézáno a nejen všechno napsáno na papíře a publikováno. Takže k tomu potéze i přihlíží Akademie věd a má další druhý hodnocení, aby se nepřihlíželo jenom k tomu, ale tohle ta část, kterou já jsem vám popsala, je čistě v dikci knihovny, naší knihovny a děláme tuto službu pro celou akademii. Mluvila jsem o digitálních dokumentech. U nás je celá řada, na našich serverech běží celá řada různých digitálních knihoven, portálů. Mezi první, již jednou zmiňovanou, je digitální knihovna Akademie věd. Je to digitální knihovna právě produkce našich vědců, kteří tedy schraňují, zdigitalizovávají své monografie, své publikace a vkládají je do digitální knihovny Akademie věd. Tam už se posléze také řídí to, zdali je ta publikace volně přístupná, zdali má nějaké omezení v přístupu a podobně. V dnešní době nabízíme 200 000 titulů vědeckých časopisů a 3 miliony dostupných naskenovaných stran publikací, monografií a jsme největší vědeckou digitální knihovnou v České republice. Dále u nás běží Česká digitální knihovna. Je to národní agregátor digitálních knihoven. Tak a teď co to je? Takže já vám to trošinku vysvětlím. Je to velký projekt na úrovni celé České republiky, kdy je snahou stmelit veškeré digitální knihovny jednotlivých knihoven po území České republiky tak, aby uživatel přišel, klikl si na jeden portál a na tom portálu si prohledal jedním kliknutím, jedním zadáním vyhledávacího hesla, aby si prohledal všechny knihovny v České republice a rovnou mu vyplivli, ano, tento digitální dokument najdete v této knihovně, anebo si ho rovnou mohl prohlédnout. Takže to je smyslem České digitální knihovny, která dneska, přiznám se, že nevím úplně, kolik sdružuje knihoven, ale nabízí už v dnešním období 121 000 monografií. Úžasné číslo. 2300 periodik. Jsou zde rukopisy, mapy, grafiky, takže najdeme zde i dokonce hudebniny. Takže opravdu široký záběr. Teď zrovna předevčírem jsem podepisovala další knihovnu, Ústeckou knihovnu, která přistupuje do České digitální knihovny. Čili je opravdu o to zájem a teď se spíše řeší vždycky ty technické podmínky, aby to bylo viditelné, aby ty servery spolu spolupracovali, aby ten Kramerius, na kterém to běží, si uměl šáhnout do té digitální knihovny, do toho serveru, nebo do toho programu, v kterém běží jejich digitální knihovna a uměli spolu spolupracovat. Takže to jsou spíše technické teďkon problémy v propojování jednotlivých knihoven, ale opravdu se to rozšiřuje, je to zájem a věřím, že to bude i plně využito veřejností, takže opravdu přijdou, kliknou na heslo a budou prohledávat celou Českou republiku všechny digitální knihovny. Dalším, tentokrát ne digitální knihovnou, ale portálem, který je umístěn a který administrujeme u nás v knihovně Akademie věd, jedná se o centrální portál knihoven, takzvaný portál knihovny.cz, který má za cíl propojit všechny katalogy. Předtím jsme měli digitální knihovny, teď mluvíme o katalogzích. Čili propojení katalogů jednotlivých knihoven, které přistupují do centrálního portálu knihoven. Zatím vím, že máme problém s knihovnami, které mají Klaviyos. Tím, že Klaviyos bude končit, tak trošinku se řeší, kam budou přecházet si na Trity a podobně. Tyto knihovny zatím neumíme přenášet do centrálního portálu knihoven, není pro nás čitelný, ale letos máme grant právě na to, abychom i byli schopni připojit tyto knihovny s tímto knihovním systémem. Co si klade za cíl tento portál? Opět uživatel přijde se na internet, klikne si na knihovny.cz, zadá si publikaci, kterou chce vidět, kterou chce získat a vidí, která knihovna to má.
může okamžitě pod svým ID své původní domácí knihovny vstupovat a rezervovat si danou knihu v dané knihovně. Může se vlastně dozvědět o tom, v jakém okolí, nejbližším okolí se daná kniha nachází nebo publikace nachází. Velkým snem, a už se to připravuje, doufám, že v letošním roce se to možná i povede, bude fungovat služba Získej, kdy dokonce já si kliknu do Prahy, odsud do Prahy a řeknu si ano, pošlete mi to z Prahy, rovnou mi to pošlete na moji domovskou knihovnu a rovnou si budu i zařizovat mezi knihovní výpůjční službu, takže si to najdu a rovnou si to objednám tak, aby mi to přišlo a nemusím se zdržovat objednáváním u své domácí domovské knihovny. Takže doufáme, že to všechno bude fungovat a že se to podaří a bude to jedině ku prospěchu společnosti a především našich uživatelů. Tak, mluvila jsem o tom, že máme správu, jakousi referenční službu, jako kdybychom byli tedy krajská knihovna, malé knihovny Akademie věd, můžeme nazvat pro vaši představu základními knihovnami a my pro ně spravujeme nejen tedy centrální automatizovaný knihovní systém, kdy naše knihovna jede na systému nebo na programu Alef. Máme všechny data uloženy na našich serverech, celá akademie teda pod naší správou. Zajišťujeme rozvoj, vývoj, správu, komunikaci samozřejmě s dodavatelem této služby. Zajišťujeme konverzi do souborného katalogu Národní knihovny za celou akademii. Zajišťujeme také přenos do souborné databáze ANL, GeoBiblin. Zajišťujeme přenos dalších informací. Takže to všechno za akademii děláme my. Máme také další program, který se jmenuje ASEP. Je to systém pro evidenci vědeckých výsledků. Je to opět pro potřeby Akademie věd a pro potřeby výzkumných institucí, kdy potřebují nejen pro Akademii věd, ale i pro širokou vědeckou veřejnost publikovat své projekty, publikovat své výstupy, výsledky. A právě v tomto programu ASEP, který má nad sebou repozitář, takže ne všechny knihy, které patří do digitální knihovny, protože ne všechny výstupy jsou v té podobě, že jsou to monografie, nějaké výstupy, které patří do digitální knihovny, tak zde působí repozitář pro vědecké výstupy a výsledky našich zaměstnanců Akademie věd a tady se ukládají tedy všechna ta vědecká data. Zajišťujeme metodické vedení pro knihovny, tak jako kdyby to byla referenční služba, takže jakékoliv poradenství, co se týče revizí a správy knihovních fondů, zajišťujeme pomoc při katalogizaci knih a seriálů, zajišťujeme informovanost těch knihoven, co se týče různých legislativních změn, obecně prostě metodické vedení knihoven, které vždy jednotlivá knihovna potom i spravuje vědecká data, vědecké výstupy za tu instituci a předává je nám a předáváme je potom na státní instituce, takže to v jednotlivých ústavech má také jednotlivá knihovna na starost, takže i v tomto směru s evidencím pomáháme a děláme pro ně pravidelná školení, pravidelná setkávání a kdykoliv, jakkoliv, kdokoliv potřebuje zaškolit nové zaměstnance, zaškolit původní zaměstnance, ale znovu, tak vždy jsme k ním k dispozici a přistupujeme tedy s naší metodickou pomocí. My jsme instituce, která se zabírá vývojem systému pro vytváření, zpřístupňování a archivaci digitálních dokumentů, čili je to nejen knihověda, kterou se zaobíráme, ale i vývoj systému. Je to naše hlavní zaměření. Zaměřujeme se tedy na digitální dokumenty. Naším dítětem, jedním z našich dětí je Kramerius, systém Kramerius, který je užitný pro zpřístupňování digitálních dokumentů. Hojně se využívá právě pro fungování digitálních knihoven. Kromě tedy digitální knihovny Akademie věd České digitální knihovny, která běží na Kramériovi, vím, že minimálně Národní knihovna, celá její digitální knihovna běží na Kramériovi. Je to poměrně oblíbený software, který je volně dostupný, je to open source.
Další open source systém je ProArc, je to systém pro vytváření a editaci dat, metadat pro správu digitálních dokumentů, tak aby byly lehce vyhledatelné, aby se dali ty nejen vyhledat, správně uložit, aby byly prostě použitelné, nejen uložené někde na disku a už se nikdo nikdy nenajde. RD Flow, systém pro evidenci digitalizačních workflow, a naším novinkou, bych řekla dva roky starou, je nový systém ArcLib, ke kterému připravujeme obecně metodiku, a je to celkově řešení pro dlouhodobou archivaci digitálních dokumentů. Je to v podstatě, jsou to programy, které na sebe často navazují, které jsou vzájemně propojené, neustále se vyvíjí a rozšiřují se finanční prostředky na vývoj těchto produktů, těchto systémů získáváme především od Ministerstva kultury, protože to nejsou věci, které jsou určeny jenom pro knihovnu Akademie věd, které jsou určeny obecně pro Akademie věd, ale jsou to systémy, které jsou pro celou Českou republiku. Na žádném z nich nepracujeme sami. Většinou naším partnerem je Národní knihovna, která určuje standardy, která nám pomáhá říkat, co potřebujeme, jak potřebujeme. Velkým partnerem je pro nás Moravská zemská knihovna, a dalším například teď momentálně Národní muzeum, kdy zjišťujeme, jak potřebujeme digitalizovat hudebniny tak, aby byly vyhledatelné, aby byly začlenitelné do digitálních knihoven. A je to neustálý vývoj, rozvoj, takže XT verze, x let práce a nikde to nemůže skončit, protože ve chvíli, kdy skončíme s vývojem, ve chvíli, kdy skončí financování z ministerstva, tak v podstatě systém zamrzne a do roka je nepoužitelný, protože ten vývoj jde dál a ty potřeby se objevují nové zákonné podmínky, nové zákonné povinnosti a všechno musíme upravovat, všechno musíme sledovat. A v tom týmu, nejsme v tom jenom knihovna Akademie věd, abych teda nemluvila, že toto je jenom naše dítě, je to dítě opravdu těch vždycky skupin, které spolu spolupracují, což je velice důležité, bez toho nikdy se neposuneme dál. Takže tady se stále musí tomu jedinci, kteří jsou za to zodpovědní, věnovat. Pořádáme akce, teď už se dostávám do takové té okrajové záležitosti, už jsem na konci své přednášky. Dostáváme se do akcí, které pořádáme nejen pro naše uživatele, nejen pro Akademii věd, ale momentálně jakési zveřejňování naší činnosti, zveřejňování toho, že tady knihovna Akademie vůbec existuje. Je to součást často i věcí tím, že Akademie věd sama o sobě pořádá akce tak, aby bylo vidět, čím je prospěšná pro společnost, jaké vědecké výstupy pomáhají právě jednotlivcům, pomáhají společnosti, a aby bylo vidět to logo té Akademie věd, že nebýt Akademie věd, tak často se nevyměne umělý koup, často se nepřijde se na kontaktní čočky, nepřijde se na jiné vynálezy a jiné postupy, nenajdou se léky proti encefalitidě, nenajdou se prostě jiné záležitosti. A bez toho, aniž by tedy veřejnost viděla, co pro vás, pro veřejnost Akademie věd dělá, tak nezískáme nikdy finanční prostředky. Takže i úkolem, dnešním úkolem Akademie věd je neustále se zviditelňovat, upozorňovat, jakým jsme přínosem pro veřejnost. A proto také nejen naše knihovna, ale obecně Akademie věd pořádá spousta zajímavých propagačních akcí. Jedním z nich je jarní exkurze do světa vědy, kdy opravdu je to o propagaci vědeckých výsledků, poznání a zajímavostí. Další Pražská muzejní noc, tak tady opravdu nemluvíme o vědeckých záležitostech, je to Pražská muzejní noc, je kulturní akce, kdy v Praze tedy přes noc jsou otevřeny různé památky, zpřístupněny pro veřejnost prostory, které většinou jsou jim zavřené, čili v tuto chvíli se otvírá i naše knihovna, probíhají tady různé exkurze, probíhají tady koncerty celou noc, takže návštěvníci si mohou prohlídnout naše prostory, poslechnout si koncert. Týden vědy a techniky, opět akce Akademie věd, kdy otvíráme naše mozky k náhledu pro pro veřejnost, tak aby se podívala pod pokličku vědy a výzkumu. Knihovna snů. Knihovna snů je opravdu čistě naše akce. Je to vždy tematicky zaměřené. Období Karla IV. Jsme se věnovali o středověku.
Je zde vždy pořádáno, kromě tematických přednášek, nočního koncertu, kdy končíme někdy ve 2 ráno, druhý den začínáme s programem pro děti, protože jinak naše vědecká knihovna pro menší uživatele, mladší uživatele nemá nic, co by mu nabídla. Tak toto je asi jediná akce, kterou pořádáme opravdu pro děti, kdy v sobotní dopoledne v období knihovny snů, kdy máme víkend pro veřejnost, tak je věnována dětem. Tady vidíte ukázku právě z období, kdy se slavilo výročí Karla IV., kdy děti plnily rytířské úkoly, mají vždycky divadélko, nějakou akci. Jeden rok jsme tam měli provozochodce, dokonce měli tam napnutou, nevím, jak se to jmenuje, lajnu, po které tam chodili. Bylo to strašně úžasné a tato akce je opravdu velice oblíbená. Takže jednou ročně pořádáme a pravidelně pořádáme na jakékoliv vyžádání exkurze. Viděli jste, že sídlím v krásné historické budově, která je opravdu úžasná, má spousta ornamentů, krásných obrazů, vyobrazení, překrásné prostory, nejen ta vstupní hala, ale spousta krásných kanceláří. A my nabízíme tedy exkurze v českém, tak anglickém jazyce právě o historii této budovy. Ne vždy se do všech kanceláří samozřejmě dostaneme, to o tomto podotknout, ale většinu krásných exteriérů nabídneme i s komentářem právě případným zájemcům. A pokud byste měli zájem, tak vás rádi uvítáme, přivítáme, buď to na nějaké akci, kterou pořádáme pro veřejnost, případně jako naše návštěvníky uživatele, a nebo v případě vašeho zájmu, i kdybyste se přijeli podívat na exkurzi nebo si objednali exkurzi právě po budově a po knihovně naší knihovně Akademie věd. Tak já vám děkuji za pozornost. Doufám, že aspoň trošku to pro vás bylo zajímavé. A mezi knihovní služby, v tom jsou dneska, ty, které máme dneska, ty partnery. Takže je to Ústřední knihovna Slovenské akademie věd. Ty mezinárodní výměny. Jo, ty myslíte mi, ty, já vím, mezinárodní výpočetní služby. Takže tam je. Ze zákona je to vyhláška 88 z roku 2002, je to stanoveno zákonem, nebo vyhláškou teda, pardon. V tomto je stanoveno, že mezinárodní výměnou službu zajišťuje Národní knihovna, Moravská zemská knihovna, Národní technická knihovna, NTK, Národní lékařská knihovna, Vědecká knihovna v Olomouci a knihovna Akademie věd. A doufám, že jsem řekla všech 6. My spolupracujeme se zahraničními institucemi. Teď jsme ve velkém projektu Darych.cz, který je zaměřen na digital humanities. Je to především vlastně digitalizace dokumentů, které mluví o historii, které mluví o lidském faktoru. A tady bychom se chtěli dostat na velkou infrastrukturu právě propojení těchto digital humanities orientovaných digitálních knihoven, digitálních sbírek. Takže to je momentální projekt, který největší asi, kde spolupracujeme se zahraničím opravdu na celosvětové úrovni. Jinak jsme součástí velkých konferenčních nebo velkých projektů a velkých konferenční, to jsou vlastně sdružení knihoven, jsme součástí IFLI, Liberu a různých takových těch dalších sdružení, kde zastupujeme jak Českou republiku, anebo případně vědeckou sféru a Akademii věd. Jsem vás vyčerpala, koukám. Děkuju.